To je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. A nezapomněl si, Bobe, že jsi mi slíbil výlet do amazonského pralesa? To víš, že nezapomněl. Podívej, Bobku. Přistáli jsme měkce, jako do peřin. Tady je to jako v ráji. To si snad ani nezasloužíme. Víš co? Pozveme je do Třeboně a taky je tam pohostíme. Pozor na ta amazonská jablíčka. Jsou zdravá, ale zrádná. Pozor! Pozor, Bobku! Co to je? To je snad zemětřesení. Počkejte, hoši, kam to utíkáte? Ráj je fuč, všichni někam prchají. A co my, Bobku, musíme za nimi? Oni to tu znají. No, tohle. Houby zemětřesení. Bobku, tohle dělají lidi. To se mi snad zdá. Bobku, to není sen, ale noční můra. Kluci, co se tu děje? Vidíte to velké M? To je velký šéf, pan Money. To on nám krade lesy. Víte, kde bydlí? To víme, ale jak se tam dostaneme? Stopneme si buldozer. Já si teď s tím velkým šéfem promluvím. Když to nešlo dveřmi, tak to půjde oknem. Račte dovnitř! Panstvo, udělejte si pohodlí. Ty, Bobku, já si tu připadám jako v pohádce Zvířátka a loupežníci. No, a pan loupežník právě přichází. Co to je? Kdo jste? Co tu pohledáváte? Co to má znamenat? Pomoc! Policie! To je přepadení! Žádné přepadení. Jenom výměna bytu. Vy půjdete teď bydlet do pralesa a oni budou bydlet tady. Výborně jsme to, kluci, sehráli. Že jo, Bobe? A někdo klepe.
Já tam nechci. Jenže jim se tady docela líbí. Všimnul jste si? Nechte mě, smilujte se, já tam nechci. Tak račte to kácení zastavit. Ale fofrem. Ovšem honem, nebo na stydnu já hned vydám příslušné příkazy. Bobku, vstávej. Co je to s tebou? Fuj, to byl sen. A co? Povídej. Bobe, zdál se mi děsnej sen, ale ani ti ho nebudu říkat. To teda musel být strašný sen. Co se divíte? Za to může to amazonské jablíčko. Ale my už musíme letět. Ahoj. Šťastnou cestu! A kdy nás pozvete do Třeboně? Hned jak tam doletíme. Viď, Bobku? Tak dobrou noc, Bobku. Dobrou noc, Bobe.